Čo si myslíš o korejských ženách? To je naprosto jednoduché. Pro naše české a slovenské muže jediné doporučení, neranděte korejské ženy. A pro naše české krásné a slovenské krásné ženy, neranděte korejské muže. Nie som jediný, čo to hovorím. Jako tady ta kultura není taková, jakou si všichni představují. No to není úplně takové to jako K-drama, jak za čím tady všichni lítají. Mnohdy je to pravý opak, no. A prečo to tak je prostě? A co si budem? Nalíme si čistého vína, je tady prostě taková věc, že když se holky tady napijou, tak jsou o mnohem jednodušší než kdekoliv jinde. Je to prostě, já nevím, jestli to je kultura nebo co. Ale tady je to strašně jednoduché, že chlap zahne ženské. A ženské, ty jsou zase z toho vyschýzované, takže chlapům, třeba když si vezmeme nás, tak chlapům ze života udělají peklo, protože automaticky podezřívají, že už bude hnedka čítovat někde za rohem. To je pravda, no. To znamená, že ví, kde si koho sledoval, ví, co si kde lajknul a kámo, ty jsi cooked. Jako jestli používáš Instagram na něco jiného, na lajkování přítelkyních fotek, tak si cooked.